Pokračování kamionu a tramvaje hasiči zatím nedokázali odhadnout. Další podmínky pro majitele growshopu. Za šíření toxikomanie potrestal brněnský městský soud Jiřího Šenvajce a Tomáše Wolfa 2 a 2,5letou podmínkou. Muži jsou dalšími zatím nepravomocně odsouzenými z celkových 650 majitelů growshopů, které v listopadu policie obvinila při zátazích po celé republice. Listopadový policejní zátah. Z víc než 50 growshopů v Česku kriminalisté odvezli zboží za miliony korun. Majitel toho v brněnské ulici Špitálka své podnikání hájil. Máme pod jednou střechou věci typu substrát a hnojivo a květináč. To znamená, když tyhle ty tři věci dáte dohromady, můžete si vypěstovat v tomto případě drogu marihuanu, kvůli které tady pánové jsou. To, že se v tom můžete vypěstovat rajčata, okurky, bylinky, to už je nezajímá. Soudy včetně toho ústavního ale už několikrát řekly, že prodávat na jednom místě semena konopí, věci na jejich pěstování a poskytovat k tomu návod je trestné. Stejně to viděl dnes i městský soud v Brně. Tomáše Wolfa a Jiřího Šenvajce potrestal za šíření toxikomanie podmínkami. Tam byly v rámci nabízené nabídky především semen konopí, popisky, jakým způsobem je to vhodné pro pěstování, jak je to dobré pro, dejme tomu, kouření, jak je to používáno, jak je to šlechtěno, z jakých odrůd, takže to směřovalo taky k tomu samotnému pěstování. Oba muži s rozsudkem nesouhlasí, podle nich prodávali semena konopí pro lékařské nebo sběratelské účely, ne pro pěstování marihuany. Rozsudek ale komentovat nechtěli. Není tomu tak, že by mi mandanti podávali ucelený a jednoznačný návod, že by všechny ty věci tvořili jasný a ucelený řetězec vedoucí k pěstování a k užívání psychotropní látky. Obchod s pěstitelskými potřebami funguje v centru Brna dál. Semínka konopí už v něm ale k dostání nejsou. Eliška Čermáková, Česká televize Brno. Hrad Rapštěk.